to zelené a točí se to. Co to je? Ne, tak to teda neznám. Žába v mixeru. Ta žába mi připomíná jako jednu cestovku, žabí skok. Byla jsem s nima na super táboře a byla tam se mnou Bára, Pytel, Vašek, Michal a Anička. A všichni říkali, že to bylo super. Jo, super. Byl to ten nejlepší zážitek v mém životě. Jo, super. Jo, super. Jo, bylo to dobré. A pojedeš letos se mnou? Jo, jet pojedu. A mohli bychom vzít kamarády. Patrika, Báru, Aničku, Honzu a Adama. Určitě to tam bude moc super. Určitě pojedu. Když tam jede Várča, tak jedu taky. Jo, to bude bezva. Jo, to bude super. Když tam měl Michal, tak to musím jet taky. Přece to nemůžu nechat tak. Bez cestovky žabí skok neudělám ani krok.